Podle premiéra si Česko umělými problémy, jako je podpora tibetského vůdce Dalajlámy nebo ruské skupiny Pussy Riot, nemá házet klacky pod nohy. Na strojírenském veletrhu v Brně mimo jiné řekl. Musíme si uvědomit, že Rusové jsou na některé věci opravdu hodně citliví a že naše podpora Pussy Riot může české zájmy v Rusku opravdu poškodit. A zástupci podnikatelů mu dávají za pravdu. Já chápu, že někdo může říkat, že lidská práva jsou nejdůležitější věci v životě, ale tahle země je živěna průmyslem a je živěna ekonomikou. Jedna úspěšná zahraniční mise podnikatelů s prezidentem či premiérem může přinést obchody v řádech 50 až 70 miliard. Jenomže ministr zahraničí teď neví, jak celou věc vysvětlit zemím, které důsledně dbají na lidská práva. Když jsme se zeptali, kterým zemím to vadí nejvíc, bylo vidět, že ministra situace opravdu rozčiluje. Tomu se nebudu vyjadřovat, to jsou moje informace. Opozice pak tvrdí, že nejde ani o export, ani o lidská práva. Připadá mi, že se chtěl zalíbit podnikatelům, prezidentovi. Mě nezajímá, jestli tady šlo o couvání před prezidentem, nebo před Číňany, nebo Rusy. Mě smrtí tento postoj pro českého premiéra. Kaťa, to nejsou politika. Poté, co ministr skončil své tiskové prohlášení, zůstal ještě chvíli váhat v sále a bylo vidět, že má něco na srdci. Na přímou otázku televize Nova pak ministr přiznal, že je mu nepříjemné, že se musí za svého premiéra stydět. Nepříjemná situace, když se člověk musí stydět za někoho jiného. Premiér odmítl vystoupit na kameru a poslal nám jen tiskové prohlášení, že by si ministr zahraničí měl přečíst celý jeho projev a pochopil by, že v žádném případě nešlo o snahu vyměnit naši exportní politiku za politiku podpory lidských práv. Štěpánka Čechová, televize Nova.